na podzim zde začnou práce na pilotním projektu obnovy památky, která bude příkladem pro další památky na náměstí a ve středu města. Městu se povedla velká věc. Získali jsme dotace z programu Kultura z norských fondů pro rok 2014 až 2021 ve výši necelých 39 milionů. Je to velký úspěch, protože z těchto fondů získala jenom desetina nebo méně jak desetina projektů z celkového počtu podaných. A je to velký úspěch pro Jihlavu, protože v Jihlavě máme dva projekty, které získaly tuto dotaci, a to je dům na Masarykově náměstí 21 a jezuitský chrám svatého Ignáce. Jediné to památky z kraje Vysočina. Jedná se, jak už jsem řekl, o pilotní architektonický projekt. Dílčí cíl bude dosažen provedením vzorové rekonstrukce historického domu, která ukáže potenciál pro obnovu dalších domů v historickém jádru. Dojde k oživení dolní části náměstí a navázání na další turistické atraktivity. Přímo v historickém jádru vzniknou prostory pro kulturní a vzdělávací aktivity, které budou trvale veřejně přístupné a komplexně bezbariérové, včetně vestavby výtahu. Umístěním městské turistické a kulturní agentury chceme do rekonstruovaného domu přilákat nejen obyvatele města, ale také turisty a ostatní návštěvníky města. Partneři projektu budou Centrum dokumentárních filmů, norský partner Vestnorsk Film Center a Brána Jihlavy.